Kapitola 9, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Abych mohl správně pokračovat v řadě, tak si musím uvědomit to, co si uvědomil Matýsek. Zda ta řada je od nejmenšího do největšího, čili vzestupně, anebo od největšího k nejmenšímu, čili sestupně, do kopce nebo z kopce. 1, 2, tak to jde. Do kopce budu pokračovat. 3, 4, od nejmenšího do největšího. 9, 8, tak to ubývá o 1. 7 a ještě o 1, 6. Další sloupeček. Tady vprostřed máme 6, 5. 6 je větší než 5, takže to musí jít tady dolů. A tady to musí být od většího. Takže 8, 7, 6, 5, 4. 0, 1 až ke 4. Takže od spoda nahoru, od menšího k většímu. 0, 1 a o 1 větší je 2. A mezi 2 a 4 je 3. Tak. 6, 8. Takže mezi těmito čísly leží 7. 6, 7, 8. Takže to jde od menšího. O 1 menší je 5. A tady zase o 1 větší je 9. Rozumíte tomuhle? Tohle už byste měli vypočítat úplně v pohodě.